Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. Dnešní díl bude takovej, no já nevím, takovej rozlučnej, protože já dneska končím na S19. Tak tam ještě dneska dojedu ty houbičky, které mi tam zbyly. No a pak to teda smažu, nevím jestli před váma, protože jsem už asi zapomněl e-mail, který to mám. Takže ho budu se vyhrabat, ale ještě předtím, než začneme točit normálně let's play, tak se teď podíváme na jednoho dalšího let's playera. Je to Turanovi let's play, se jmenuje jeho kanál. A já bych vám ho chtěl doporučit, takže se určitě podívejte. Samozřejmě točí Shakes and Fidget, takže se podívejte. Link budete mít dole ve videu. No a teď už bych začal rovno na té S19. A no tak já tady teda zruším hlídku. Já jsem teda ještě dneska dojel tady s prasátkem, jsem si dojel touhu poslední dneska. No a tak já tady mám 12 000, tak si hodím rovnou do statu, protože co jiného s tím jde udělat, když končím teda, že jo. Tak to tam naklikám teda. Tak já se omlouvám za ten hlas, ale já jsem trošku nemocný ještě. Takže jsem na dovolený ještě nastydnul, že jo. Tak teď to taky nějak doplikám ty staty, ať nemám vůbec nic. Tak. Tak, ještě zkusíme poslední arenku, nebo jednu z posledních. Možná předposlední, a i to jsem si teda nevybral moc dobře. O, nevadí. Tak, a zkusíme podzemka. Takže ostrašující démon, 66. Aj, škoda. Tak, já zkusím dál. Třeba mi padne něco lepšího. A tady konečně. Můžu ještě jedno zkusit zlýho banditu, 64. A na inteligenci mi něco padlo, 256, tak to nic moc. Tak, chrastivá kobra, to je 70. 72 dokonce. To asi nedám. Takže teď zkusíme sírovýho lupiče. Není dole, jak to? Tak. Je dole, jak vidíte, tak epic mi žádnej nepadnul. Takže teď na té postavě jsem neměl ani moc velký štěstí zrovna. A tady už to padlo. Možná si ještě dodělám ten jeden level, poslední čestej level. Asi, no, jo, tak. A teď on mám už jenom jednu houbičku, já zkusím pekelnou bytost. 70. Tak poslední podzemko na tejtý postavě. A není úspěšný, tak. Jinak v shopech už nemá nic cenu prohlížet a podíváme se na SD americkou. Jestli nám tady nepadly třeba nějaký epiky. Tak tady máme něco, ale to už máme z vecka. Takže dáme arenku. Ou, hezký kritik mi dal. Škoda. Nevadí. A teď mi někdo něco píše. Tak, teď bych tady zase asi, jo. Tak, to jsme zase vyhráli, super. A Tatsket by Kalimkáři.cz. Už jsme 22. To je docela dobrý. Tak, a já dám tady útok. Dám třeba na Invasor, co jsou hnedka za náma. A ty bychom dát měli. Tak, takže jdeme do... Jdeme do podzemí. Tady to je 170, to asi nedám. Takže můžeme zkusit tady Fantoma, to je 158, ale asi ne. A tady pekelný mimozemšťan, taky nic. Tak si dáme arenku. Teda, sorry, hospodu. Tak to nic není. A jdeme si na S18, jestli tady něco nemám. Takže ve zbrojírně nic. A tady taky, ne, taky nic, takže si dám tady lektvar na výdrž. A hele, prstínek, 182 na všechno. Já se omlouvám. Vypadá dobře, takže já se ho koupím. Tak. Level 149, 81 podzemek. No, já bych jednou poprvé zkusil na S18 v let's play a pak to do těch podzemek vystříhám, když tak.
Tak, 172 var. Ou, škoda. Akorát, že já se na ně tady budu muset dívat, protože v těch pozemkách to dávám taky celý, že jo. Tak. Jo, hezký kritik. Aj blok, škoda. Kdyby mě neblokoval, tak bych ho mohl teoreticky teďkon dát. Aj, škoda. Jo, dobrý. No tak. Měl bych ho dát. Jo, hezký kritik. Hop. Jo. Zatím to vypadá velmi nadějně. A krásný kritik. Chtěl bych to dát ještě jeden. Ne. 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 Pojď. Jo. Ne. Dobrý. No tak, pojď. Ne. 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 Pojď, blok. Jo, pojď. Jo. Je to doma. Jo, je to tam. Jo. A i krásný opasek mi padnul. Jo, to je skvělý. Tak já už mám tady hotovou hospodu. A dám teda do vecka. Iž, sakra, už se tam vlastně dneska scházela. Jsem idiot. Tak nevadí. Tak. Pak tady máme Don Capiš, to je průzkumník. A já bych zkusil spíš tady toho polšerního mimozemštěna. Tak, to je ale průzkumník. Takže to asi bude na deal, si myslím. Teda pokud jako nebudu mít nějaký extra štěstí. Se mi bude vyhýbat jak nějaký idiot pořád. A zatím to nevypadá úplně nejhůř. No, zatím to vypadá dost dobře, kdyby mi nedal toho kritika. Aj, ty vole. Ne. Proč? On mi dá dva kritiky, já jsem nedal zatím ani jeden. To je nespravedlivý. O. O, teď jsem mu dal kritika. No tak. Ne. Nesmíš se vyhýbat. Nesnáším průzkumníky v podzemí. No, hezký. Moc hezký, ale dal jsem ho, jo. Jo. A ještě mám tady 150 úroveň. Ještě se přihlásím tady na boji. A zkusíme jinosvěťáka. To je mák, toho bych dát měl. Myslím si, že bez problému. Jinosvěťák, jo. Tak ten jde dolů. Jo, a je tam. Tak, koho tady máme dál? Zabijáka, no tak toho si nechám nakonec. Tak on tady máme Dona Kapišta. Jo, tak on je to vár, aha. No já si myslím, že je to průzkumník. No, tak to nevadí, tak snad ho dám, když je to teda ten var. A já mám teď docela slabou sílu, takže nevím, nevím. Ou, ten mě docela dává zatím. Jaj, toho asi nedáme. Já to přeskočím. A dost, cože? Já ho dal? Jej, škoda, že to... tak to jsem se měl dokoukat. A tak nevadí. Hezký rukavičky. No. Takový podobný, no. Tak nevadí. Mohly padnout třeba... Zbraň mohla padnout nebo něco jiného. Tak. Co tady máme dál? Démon. Strašící démon. A to už je průzkumník. Tak co? Démon. Je to 176. A je hezký kritik. A další krása. Teď on by padl ještě do třetice, ještě jeden, jak je to úplně libový. Toho bych dát měl. Oh, hele, on fakt padnul. Super. Aj, taky už jsem dostal kritika. A zatím to vypadá dobře. Myslím si, že bych ho měl dát. Jako dneska ho dám určitě. Ale, no na první pokus by mohl taky padnout, si myslím. Oh, kritik. A já taky, a je to tady. Je to doma. No nic moc, rukavičky, takže prodáme. A tak. Růžový hrůzokrálík. Tak se ukaž, frére. Taky průzkumník. A
Mohl bych ho dát. A i kritik. No tak, jo, to byl hezký ten. Oh, toho bych dát. Nice, krásný kritik. Pojď. No tak, hop. Hop. Oh, jo, tak ten padne určitě. Teda doufám. Ne. Jo, je to tady. Zbraň naštěstí, no tak to je super. A ještě to není ani kritik. Teda epic, sorry. Se přeřek. Tak, smrtka. Jdeme na smrtku. Když překonám smrtku, tak už můžu jít do zrcadla. Tak, zrcadlo. Na to se těším. Pojď tekon kritik a je dole. Jo. A tekon jdeme na zrcadlo. Já si sundám zbraň, nebo ne? Nesundám. Jenom štít. Tak. Jdeme na zrcadlení. Tak se ukáž. Zrcadlení. Tak tady to je silně jenom o štěstí. Takže samozřejmě, že padne, ale uvidíme jak. Hop. Zatím to vypadá dobře. Takže možná dám i na první pokus, to by bylo docela štěstí. A i kritik jsem dostal teďkon. Hop. Oh, kritik, škoda. Ajajajajaj, jo. Dobrý. Tak, a je to tady. Než už zase... epic brnko. O trošku horší, teda lepší je, takže dobrý. Tak. Tady to si nechám do vecka, tady ty dvě věci. Tady to můžu hodit sem a už mám tady jenom zabijáka. Díky. Ne, já to ani nenapíšu. No, no, nejsem zvyklý jen na tu klávesnici. Tak, tady Ross má už 97 podzemek. Takže já zkusím dát zabijáka. Je to var, teda mák. Ale se štěstím vypadnout mohl. No, takže by mohl padnout určitě. Takže já ho dneska vyhoubuju. Oh, kritik. Haj, jo, dobrý. Teď, jo, a je tady. Krása, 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 ale epic naštěstí, takže nevadí, aspoň mám do vecka. A už to tady máme. A já jsem nemusel dávat na to. Zkusíme teda rovnou temného jezdce. 205 a je to průzkumník. Ale padnout by mohl. Tak. Pojď. Tak nevadí. Já ho zkusím teda za chvíli ještě. A dám si tady arénku. Mám docela hezký epic, jenom to, že jsem neprotočil ani na epic event. Tak, S17. Prodám něco v shopu, nepadlo. Drž 203. Tady máme něco takhle štěstí, to vyházím. A tady to teda použiju. Tak výdrž 200, nic. A v čarobchodě obratnost 203, tak to je lepší. Výdrž 212, to už jsem kupat. No ale jo, koupím to. Tak, takhle. To je obchod, tady složíme poštu. A dáme arénku. Na koho tady? Ou, oh, ten mě ještě dá. Tak nedá, super. Aspoň, že tak. A já bych tady mohl zkusit už nějaký podzemko konečně dát. Jo. A hle, epic look. Super. A Královsaurus. Padne Královsaurus? Mohl by. Dneska mi padne. Jo! Aj. Epic naštěstí. Ne. Škoda. Pojď.
Ještě jedna houbička a ještě jedna poslední houbička. Do něj. No tak. Já vím, že ještě mám. Tak. A je dole. Jo. Tak. Super. A... Tak. Její si dáme teda ještě hospudku. Ne, nedáme, protože už to mám teda hotový. S15 se zbrojírnu. No a ve zbrojírně nic a včera v obchodě taky nic. A zkusíme tady teda ještě, já ho nedám, protože nemám lektvar na inteligenci. A mohl bych ho zkusit vytočit, tak aspoň ten malej. Štěstí. Aj, výdrž, krásně. A inteligence, super. Tak. Inteligence, výdrž, podzemí. A zkusíme ho. Aj, škoda. Nevadí, pojď. Padni. No tak. Ještě 5 pokusů. Aj, škoda. A no tak. Dopadnout by mohl. Kdybych mu dal kritika, aspoň jednoho. Ou. A on ty kritiky má fakt velký. Tak, poslední pokus. Aj, aj. Taková škoda. Jaj, ne, no tak nevadí. Dáme tady arenku. Já už jsem 90. nebo už, no, jsem prostě 90. Tak, na S14. Tak. Já můžu zkusit vytočit jeden epic. Ten maximálně jeden. A mohlo by to být brnko, jo. Byl bych docela šťastný, kdyby to bylo brnko. Oh, jo! Jo! Jo, bro, to fakt brnko je! Takový štěstí! Jo! A je to tady jsem. No až na zbraň jsem full epic, takže super. Tak ještě zkusím 20 hub dát za brnko. Teda za zbraň, sorry. Takový štěstí, že mi padne to brnko zrovna. Jo, já jsem šťastný. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, ještě zkusím do příštího epiku teda to vytočit. Jo! Je to tam. Je to tam. Já mám fakt šestý. Takový štěstí. To je fakt libový. Když se takhle zadaří, to jo. Já jsem šťastný dneska. Ha, a tohle kdyby ještě padlo, tak prostě, já bych nemohl. Tak, super. Dnešní let's play je docela dlouhý už. A ještě jsem na vozu a super. Jsem druhý a já bych zkusil Flukeho. Ou, tak ne, no. Maninor, největší podobník. Hezký, no. Tak, můžu ho zkusit ještě jednou a je dole. A jsem první, jo. Když se daří, tak se prostě daří. Jinak se to říct nedá. Tak. Já si teď pauznu. Tak. A jedeme dál. No a já se vrátím na S19. Tak. Volby. Smazat účet. Heslo. A myslím, že mám tento. Tak. Takže čus, já se loučím s 19. Tak. A je to za mnou. A je to tam. Tak. Jenom přeju mi napodobeně hodně štěstí. Já teda bych byl rád, kdyby žádná nebyla. Ale
Už asi bude nějaká, bude se tam za mě vydávat, tak doufám, že to nezneužijete. Samozřejmě, jak vidíte, tak já na S19 hrát nebudu. Tak. Majo o tom něco psal. Antiskiller. Hezký. Tak. Jo, tady už nic dělat nemůžeme, no a já si myslím, že pro dnešek už je to docela hodně, takže já se s váma loučím a těším se u dalšího videa. Takže čus.